Krásný den všem. Dneska bych rád pokračoval další pokročilou dýchací technikou a konkrétně bhastrikou pranajámu. Bhastrika pranajáma je obdobná k předchozí technice kapalbhati, ale je tam jeden zásadní rozdíl a to je ten, že u kapalbhati se soustředíme skrze břicho jenom na silový výdech. Když to u bhastriky kontrolujeme jak ten výdech, tak i nádech. Ale jelikož u tady té techniky pak pracujeme potom s tou intenzitou, kdy vlastně ještě zrychlujeme ten dech, ten nádech a výdech, tak se můžeme dostat, že tady ten způsob bude pro nás hodně náročný. A řadil bych ho až pro ty úplně nejzkušenější lidi s těma dýchacíma technikama. A já bych se spíš chtěl dneska zaměřit na jinou variantu bhastriky pranajámy. A to je tou, která připomíná místo měchů spíš pohyb pumpičky. To, aby jsme vlastně simulovali ten pohyb té pumpičky, tak si můžeme pomoct tak, že budeme zvedat ruce nahoru a potom je budeme dávat dolů. A vlastně přirozeně tím pohybem nahoru a dolů si pomůžeme i s tím nádechem a výdechem. Takže vlastně přizpůsobujeme tu techniku té své úrovni, že nedokážeme dojít do fáze, kdyby jsme se nadechovali až s příliš velkou intenzitou, kdyby jsme to třeba neudýchali, kdyby to bylo moc rychlé, že by to bylo tady vlastně, jak tam zakomponováváme i ten pohyb rukou, tak my nestačíme takhle pohybovat rychle rukama, takže bychom to neudýchali. A zároveň vlastně, jak děláme ten pohyb, tak nám to pomůže vždycky ten vzduch z těch plic stlačit, vytlačit ven a potom zase dovnitř. Takže uděláme vždycky nádech a potom výdech. Nádech a výdech. Jak už to bylo u kapalbhati, tak i když je tady vlastně hodně ten tlak nejenom na ten výdech, ale i ten na ten nádech, tak celé to naše tělo by mělo být uvolněné. Páteř by měla být narovnaná a i když vlastně tam děláme nějaký pohyb, může se zdát, že je tam nějaká křeč, že třeba chceme zatnout nějaký svaly a dělat něco silově. Ale to je špatně, neměli bychom dělat nic silově, jde to všechno skrze uvolněnost, přirozenost. A třeba na začátku to může být křičovité, že můžeme opravdu jako takhle nějak zapínat ty svaly, být tam někde napnutej, cítit ten stres a necítit se úplně v tom. Ale postupem času se třeba dostaneme do fáze nebo do stavu, když to nám přijde přirozené a dokážeme v té technice být uvolněný. A to je určitě cíl, vlastně, aby jsme se v tom cítili dobře. Jelikož se bhastrika pranajáma vlastně soustředí takhle na ten intenzivní dech, nádech a výdech, tak nám pomáhá hodně očistit ty dýchací cesty, vlastně nějaké pročistit, vyčistit to těch hlenů, nebo je třeba, když máme nějaké dýchací problémy, samozřejmě okysličit krev a potom jako ten vedlejší důsledek se ještě přirozeně uklidíme, kdy vlastně zbavíme toho všeho stresu skrze tu techniku. A pak přijde jenom pocit uvolnění. Pojďme si to společně zkusit. Já teda v první sérii uděláme 20 opakování, v druhé sérii 30 a ve třetí 40. Mezitím se vždycky vydýchám tak, abych se cítil opět v klidu, aby to tělo se uklidnilo, uvolnilo. Tak se pohodlně usaďte, zavřete oči, dejte si ruce do té polohy pumpičky a pojďte začít společně pumpovat.
cítíte, že už jste opět nazbírali zpátky ten vnitřní klid a mír a ten dech a nejste nějak zahlcený, jako kdybyste běželi do kopce nebo dělali nějaký náročný sport, můžeme přijít k druhé sérii, k druhému opakování. Pokud jste necítili během druhé série nebo první série nějaký tlak, že je to moc náročné, příliš mnoho opakování, tak můžeme společně na třetí sérii. Přizpůsobte si těch počet opakování té své úrovni.